Dnes se světem vína se podíváme do českých luhů a hájů, nicméně propojení se světem si necháme a ochutnáme odrůdu, která pochází z pohraničí Slovinska a Itálie. Věřím, že spousta z vás již ví, o co se jedná, pro ty, kdo ne, tak ochutnáme Riesling Vlašský, dle mého královskou odrůdu pro naše vinohrady a máme Riesling Vlašský z Moravy strašně rád a myslím si, že to jsou vynikající vína. Nicméně původem je to právě Itálie a Risling Italico jako vlastní jméno této odrudy. Takže pojďme se podívat, jak tento italský přistěhovalec krásně funguje právě na Moravě. My se podíváme na asi nejslavnější vinici, kterou máme pro tuto odrudu u nás na Mikulovsku a podíváme se na železnou, což je opěvovaný vinohrad. Pokud bychom chtěli použít francouzská označení, tak Grand Cru bude to správné, které by mělo být u této vinice. A také si myslím, že vinařství pana Volaříka si již dozajista udělalo velice silné jméno, takže v tuto chvíli můžeme říct, že 2014 pozdní sběr ve Skleníčce patří k naprosté špičce moravských vín a pojďme ho spolu ochutnat. Vyzrálost hroznů, tak ta je vidět už na barvě, ta je opravdu sítě zlatá s lehkým slámovým odleskem, je opravdu vidět, že hrozny musely být hodně, hodně zralé střední viskozita, já myslím, že ukazuje na to, že víno bude mít relativně slušný extrakt, ale zároveň, že se nemusíme bát ničeho těžkého. Příjemná aromatika pro mě je velice typická pro tuto odrůdu. Bílé květy, lehce medové podtóny, to je to, co je nejvýraznější. Pokud byste zlomili čerstvou větvičku, takovou ještě lehce zelenou, tak to aroma se dostane i zde právě do tohoto vína. pro mě další z typických rysů Rizlinku Vlašského. No a můžeme se samozřejmě bavit zde i o broskvých meruňkách či nektarinkách, které se dále dostávají do aroma. Já myslím, že je naprosto famózní. Komplexní, strukturovaná, krásná, svěží, pevná kyselina ale vynikajícím způsobem integrovaná do celého těla vína, ve kterém vevodí tóny zralé broskve, zralé nektarinky. Já myslím, že bychom zde našli možná i lehce takový poton sušeného manga. To sušené ovoce, byť k nám úplně nepasuje geograficky, tak v tomto víně se rozhodně najde a ozvláštní celý ten průběh. Víno má velmi dlouhou slanou dochuť a je to víno, které pokud bychom chtěli ke gastronomii, a Zkuste si koupit uzeného lososa jako takovou lahůdku. Já myslím, že k tomuto vínu to bude naprosto famózní. No a pokud byste si doma chtěli něco uvařit, tak já opět doporučuji zůstat u ryb a zkuste si udělat bílou vinou omáčku, kterou zalijete například pstruha.